Dobrý. Ty teď trochu můžu mám na ty práce. Jak se zapače? Co to je za náladu? Dobrý den. A tady nejsem. Tam seš. Dobrý den, paní učitelko. Dobrý den. Pačenko, víte o tom, že jste v MIS? V čem, že jsem? V MIS? V MIS. Já si myslím, že ne krása, prima balerino. Close your eyes and I'll kiss you tomorrow. I miss you, remember I'll always be true. And then while I'm away, I write home every day. I'll start all my loving to you. I pretend that I'm kissing the lips I'm missing. And all that my dreams are. Close your eyes and I'll kiss you tomorrow. I'll miss you, remember I'll always be true. And then while I'm away, I'll write home every day. I'll send all my loving to you. All my loving, I will send to you. Lidem mi normálně podrazil nohy. Halo, vnímáš mě? Říkám, že mi lidem normálně podrazil nohy. Cože, to bys první nohy. Cože? Co to čteš? Nějaký liberecký noviny. No, nic zajímavý. No fuj, tuhle polívku si nekupuj, to je pěkně hnusná. No, tu jsem měla, strávila jsem celý den na záchodě. Šikde, kam já jsem si dala ten seznam, co mám koupit? Čekej, dělala jsi to ke mně. Dík. Jo, chleba. Mám koupit celozrnej nebo bílej? Celozrnej budeš tlustá. No dovol. Co děláš? Je, co ty tady? Ahoj Štěpko, ahoj Jirko, jak se máte? Ahoj Martine, dobrý, co ty? Dobrý, akorát mi Andrea vyhrála na háku, zase nemáme co jíst. No ukaž, co to tady máš. Hele, co je dole dřepily. To byly časy. A chtěl bych vám říct, že celý rok s náma nacvičoval na kytaru Marek Bajtl, ale bohužel si tady s námi zahrát nemohl, protože teď, jak jste slyšeli, leží v nemocnici s mononukleózou. Takže tuhle písničku bychom chtěli věnovat i jemu. Mm-hmm.
There's a lady who's sure all that glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed. With the word, she can get what she came for. Heaven. There's a sign on the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. In the tree by the brook, there's a songbird who sings. Sometimes all of her thoughts are misgiven. Thank you.
přímo nábuch. No jo, ty tašky jsou ale těžký. Tak mi nějaký dej, já ti rád pomůžu. Je, Martias, pomozme taky. Kam se mám asi dát, nevíš? Hele, Štěpko, nechceš zajít na kafče nebo na něco tvrdšího? Já mám takovou chuť na kafe. No, tak pojď. Pamatujete, jak jsme na základce chodili do divadla? No, to byly samý opery a balety, no to bylo hrozný, já jsem to přímo nesnášel. No, to u nás v Praze. Jsme chodili do divadla snad každý týden. Asi šestkrát jsme byli na Novém jezeře. Maria, kde je zase ten výtah? No nic, půjdem pěšky. Co děláš, chce, kdyby to šla nějaká stará paní? Jáchyme, co to má znamenat? Vítáš to jak blázen. Kdyby tady šla nějaká stará paní, tak ji srazíš a zabiješ jí. Mazej, prosím tě. Děkujeme za vyčerpávající informace. Děkujeme. Děkujeme.
V roce 1974 Ernest Rubik vynalezl Rubikovu kostku a Tomáš Gärtner si připravil s mistrem rozhovor o tomto sice jednoduchém, ale velice důležitém vynálezu pro budoucí rozvoj lidstva. A než mu předáme na místo slovo, tak se s vámi ze studia loučíme. Dobrý den. Zdravím všechny do studia i vás u televizních obrazovek. Pane Rubik, co vás přivedlo k tomu, že jste vynalezl takto absolutně epochální vynález? To, že se nudila manželka, to, že jsem se nudil já, a potom taky to, že vesmír je nekonečný a proto máme dost času Rubikovu kostku složit se zpátky. Tak vám děkujeme za velmi vyčerpávající a nudnou odpověď. Na shledanou. Thank you.
No, když se to tak vezme, tak nevím, co je lepší, jestli ta naše spartakiáda, nebo ta dnešní moderna, to je samý vyhnem a hovo. No to máš teda pravdu, jak zapnu televizi a chci si odpočnou, tak to je samý žvástání ani zábavný. Jo, to dříve se dalo alespoň na něco koukat, jako je, holčma, to je moje. Haló, pane vrchní. Jo, držím šefe. To dobré, šefe. No tak, já bych si dal něco pídu, já bych chtěl, kdybyste mi dal jídelní lístek. Jídelní lístek, jo, počkejte. Něco najdu, jídelní lístek. Sestraka mě ho dal. A to máte jenom jeden? No tak to vám stačí, ne? No tak jeden mi stačí, no. Ujíte, hlavně když mi ho dáte. Samozřejmě, že vám ho dám, něco najdu. Jídelní lístek. A nechcete se vám říct, šefe? No tak to já ještě nevím, já bych chtěl nejdřív ten jídelní lístek. Jídelní lísteček, samozřejmě. Si někde říct, kam máte to, stejně byste si ho dal. Prosím vás, co vy víte, co já bych si dal? Je, já už jsem šefe, víte, kde je šefe? Já jsem si vybral podle zrušku šefe, nazvěděte to. Tak tady to máte, si můžete vybrat. No ale pane vrchní, vidíte, všechno přeškrtaný. Jak to všechno? Tady vidíte, říte. No a to je jako všechno. No to vidíte, to druhý je pryč, no. Počkejte, tady ještě dole je ptáček, abych si dal toho ptáčka. Jaký ptáček? To je vedoucí ptáček. Aha, vedoucí, tak. Tak mě přineste, prosím vás, ten řízek. Řízeček, samozřejmě. A pane vrchní, prosím vás, nemáte tam něco ostrýho, tak trochu na povzbuzení. Ostrýho na podbuzení? Tak máme tady, jak vidíte, celerový salát. Celerový salát? No to ale není přece nic ostrýho a taky ne na povzbuzení. Ale ne, to jsou pověry. Mně to pomáhá, no. To já nechci, doneste mi jen ten řízek. Řízeček, samozřejmě. A pane vrchní, podívejte se na ten ubrus, vždyť je to samej droblej. Jo, samozřejmě, já to. Počkejte, podržte toho. Já ho počkejte na mě tohle. A ne, to se dá, to je pořád, tohle. No, ještě ten popelník. Jo, popelník, počkejte, kam. A prosím vás. To je pořád, to je jenom pár čistých fajnů tady. No já ještě, kdybyste to podržil takhle. Já bych vám otočil úhru, to ani není. Tak, víte, tak. Prosím vás ten řízek. Řízeček, samozřejmě. A pane vrchní, prosím vás, jedno pivo. Jedno pivočko, samozřejmě, už je tam natočený. Ale prosím vás, nejdřív to pivo, nebo lechnu řízek. Samozřejmě, abyste nalival, nadrhejte se, já vám to nenesu. To vám řeknu.
To pivo má ale divnou chuť. Takovou nahořklou, je jako pivo. No a podívejte se, jak je to pivo kalný. A jaký pak kalný? Jenom tak špinavá sklenice. A to má být jako ten řízek tohle? To vidíte, určitě to nejsou. No jo, to ale vy. No a jako řízek. No ale že by to vypadalo čerstvě, to se říct nedá. Tak je snad trošku unavený, no ale je to řízek. Ale sotva viditelný, to tady naproti v restauraci dávají při nejmenším třikrát větší porce. No jo, ale zase na tom tolik nevydělají, že jo? Všechno má svý. Ale pane vrchní, vždyť je to úplně studený. Co je studený? No všecko, brambory. To je takový druh, no. No ten řízek je taky studený. Řízek je takhle, žádně to si. Ale já vlastní, tady jenom tak trošku při těho vlastku, no. Tohle je hospoda, kdybych neměl takový hlad, tak se jdu najít naproti. Normální řízek je to. A naproti tam vaří dobře, tam taky chodíš. To nejde ani ukrojit, podívejte se tohle, já jist nebudu, to si odnažte a přineste mi jiný řízek. Jiný řízek? Šéfe, teď jste takhle pohnul? Aspoň vidíte, jak je to tuhý maso. No tak já bych byl upřímně, ty tuhý řízky taky moc rád nemám. A je z toho důvodu, že všechno sílu, to je řízek, komu tě udá, člověk tím kousáním zase ztratí. To nejde ani ukrojit. Ale počkejte, já mám trošku nabrouzit nůž. No, když tak mi přineste nový přívod. No, v pořádku. Tohle hospoda tady já nic nebudu. Ono ne, restaurace. Ale kde má tu divoka, to je špatně. No jo, už po čtvrtý voláte dneska. No jo, abyste mohli ne. A šéfe, ten bude jako plitvá. Šéfe. Šéfe. Ty, to jsou lidi. Já mi jsem placku tu zahrám, protože mi bez placení. Tak já tohle moc nemusel. Mě ho to nebavil. To já raději celovečerní filmy. No to já si za mnou lahničnej tanec. No to máš pravdu. Na tenhle film bych se dokázala dívat pořád do... Mami, tati, jdu vám. Tu pouze pro zaměstnance. Co tady děláš? Viděla jsi tu cedulu? Jo, viděla. Můžu ti pomoct? No tak dobře. Thank you.
úspora, zprávy uplynulých 80. let vás vítají Otýlie Nováková a Dalibor Konečný. 21. srpna roku 1980 při Vyšici Kryle 1 padá památná lípa kongresovka v Plasích. A víte, jak Halama přímo na místě sleduje následky katastrofy. Na Václavském náměstí v Praze se 21. srpna roku 1987 sešly tisíce lidí, aby většinou jen mlčky odsoudili komunistický režim. A nyní přímo z Václaváku Tomáš Gertner. Děkujeme. Thank you.
už tam neviděl. Já vím, ty vždycky děláš, že mě nevidíš, když máš dát ty peníze. A kam se chystáš na dovolenou? A, to já koupila zájezd do Jugoslávie, za sluníčkem. Ale kdyby jsme dát ty peníze, co mi dlužíš, mohli bych to klidně za tento na sliby. No to já zůstanu věrně v Československu. Myslíš Česku? Ne, Československu, já si totiž pojedu i do Tatér, za Ryžova. To ty to nevíš? Co, ono se v Tatrách už nevyžu. No to taky, ale Čechoslováci se rozdělili. Jak to? Já jsem celý? Počkej, ty to fakt nevíš. A co? Československo se rozdělilo. Ty si za mě děláš tak rácu, že jo? Skoro se ti to povedlo. Ne, opravdu. Jsou to skoro 3 měsíce. Jak to, že o ničem nevíš? No to víš. Moja stará se mnou nemluví a já tady nezbírám. Ježiši, Československo se rozdělilo. A tak úplně? No úplně. Yeah.
Dívka s číslem 1 je 16-letá Dana Švarcová ze Štítu na Moravě, která se závodně jmenuje bojové vězení a jiný motorní život je bojové vězení. Číslo 2 má 18-letá Vika Enderová, která k nám přijela z Zvolena. Nikdy neodolá to celé okluce a její moto je usmívej se, bude hůř. A s číslem 3 vychází 17-letá Míše Ječová z Brutálu. A v rovném čase se na něj jízdě na vodění, její motem je, to se plazí nezakopne. Dívka s číslem 4, Heidi Marie Polívková přijela z Poličky. Je lépe se cítí, když se plný košík jednu a řídí se motem. Zaskej se, pomedy končí. Tak na skoropiště přijela 16-letá Iveta Šimonová. Doma chová hejno bodů, její motem je chute vytří, blbých je dost. Číslo 6 má 19-letá Štěpánka Šipošová Tršková. Ona je velkou panikou kata Gota a řídí se motem, když je víc introvizuje. Dívka s číslem 7 je 18-letá Andrea Konovsková-Starková. Po volném čase se jedná kletení pomůže, její modlostní. Rozjedeme to v životě na plný obrátky. Číslem 8 přichází 20-letá Petra Rudská, která přijela z Lod. Jím největší koučky je Petra Pana Kajaku a řídí se motem. Jsem vítěz, kdo je víc? A poslední finalistka s číslem 9 je 17-letá Ivana Krvdiv. Ivana Kristová z Pěčína. Ve volném čase se věnuje opernímu zpěvu, jejím motem je, pokud můžeš, musíš. Dobrý večer, dámy a pánové. Viděli jsme 9 krásných finalistek a je má milou povinnost vám vyhlásit 3 nejkrásnější dívek. Druhá vicemis se stává dívka s číslem 1. Dana Švarcová. První vicemis stává dívka s číslem 5 Iveta Šimonová. Stává dívka s číslem 9 Ivana Kristová. Španělským a
od rozpaštění zemědělcům přináším informace náš trochu zvláštní reportér Tomáš Kertner. Dobrý den, až nejsem Tomáš Kertner, rád vám přesu informace o rozpaštění zemědělců, kteří jsou naprosto znechucení pod zákem španělským. Zeptám se za přítomného předsedy zemědělského družstva. Jak se zbaví pod zákem španělského? To je zavěklitá otázka. No, to je velmi a ještě možná soudnější proces. Normálně zní, naházet do kýbla a posypat se mít. Ano, tak děkujeme vám, já pak proč si to ještě jednou zopakuji. Zí, naházet do kýbla nebo jiné nádoby a posypat se mít. Děkujeme, na shledanou. V roce 1996 byl na území Číny v městě Liaoning objavený první operený dinosaurus. Pro další informace se obrátíme na opravdu Tomáše Kertnera a omluvám se za Václava Klause. Opět vás zdravím všechny do studia, ahoj. Tak, Pešáku, jak jsi k tomu přišel? Nemůžu učit, musíte být. Já vlastně jsem už v 5 letech narazil na zahradě opeřený druhý dinosaurus zvaný Bubo Bubo a potom jsem po ní začal pátrat, takže vlastně i 40 gram maplovi s jenom dalším logickým pokračovatelem mého výzkumu. Tak já děkujeme za velmi jednoduchou a rozpůjme. Děkujeme Tomáši Gertner. Tak nyní zvracující zpráva pro českou ekonomiku a české občany. Roku 1998 byl uzavřen pivovar v Mostě. Děkujeme vám, na shledanou. Jen. My tady máme našeho hosta, který vlastně bude zaskočit za Marka Vajtla a bude nám pomáhat hrát. Štěpán Pavlec.
skoro v té Evropské unii. Slyšela jste, že tam chce i Turecko. Ne, ty to by tam jsou. Ne, nejsou, ještě ne. Prostě si hodně mít jejich tance. Tady Lucku,
třeba ani nepoznala. No jo, za ty 4 roky se hodně změnili, bo já jsem je po nich stíska. No to máš pravdu, teď odejdou a my pojedeme od znova. Koho budete na ten den? Vy jste poprvé viděli? Jo, seděli v Alipcích jak malý býva. No a koukali jak sovičky. Nechtěl bych vědět, co se myslí. Tak si pozdravíme Viktoria. A tabuli žákovskou se žít bude pejkula. Tak co si vypereš? Tak já si vyberu z her. Tak si to zatím připrav. No to stačí, tak co nám to řekneš? Takže, pedosféra z řeckého slova pedos, vodní obal země, atmosféra z řeckého slova atmos, vzdušní obal země a... Hydrosféra z řeckého slova hydros, vodní obal země. Ano, tak to bude jedna z pousky. Ale teď to je naposledy, co dávám takhle mezi, protože kdo potom má ty známky psát? A dnes si vyložíme Japonsko. Takže rozloha Japonska je 123 000 km čtverečních a hlavní město je Tokio. A kdo to chce mít, jo, hezký, tak se tam může napsat i ty ostrovy. Honču, Shikoku, Kyushu a... Ale tedy proč vykřikuješ? Vy jste dnes takový rozdívení, tedy teď jsem byla v devátejce, to je nejnáší třída na škole, ale tedy by tam byl klid. Děcka! Myslíte si, že jsou Japonci zlí, nebo jsou takový normální, anebo jsou to dokonce hodní, milí, přátelští lidé, kteří vám rádi pomohou? Ano. Jsou to milí, hodní lidé, kteří vám rádi pomohou. Správně. A myslíte si, že je Japonsko stát rozvojový, nebo je to malý tygr třeba jako Vietnam, anebo je to velký tygr země průmyslově rozvinutá, třeba jako Spojené státy? Velký. Ano, správně. A teď křížovku. Křížovku má Kuba. Takže první otázka je hlavní město České republiky. Praha. Ano, správně. A druhá otázka je Kamenické město. Přerov. Ano, správně. Vyšlo až a je to město v Pražském výběžku. Ano, tak to bylo jo, hezký. A projekt už nestihneme, tak si dáme ještě slovní fotbal. Vykopává Pepa. A rozpala. K tomu se hned hodí oslo, že? Omá. Přestávky v devítkách jsou hrozný. Jo, to je hrozný, co má na té hlavě, že s tím vůbec vyleze ven.
O to nechápu, tyjo, kdy děva se stříhá. Tak to radši ani nechci vidět. Pozor už jde. Je, holky, co řešíte? No, ale nic. Víš, že ti to dneska strašně sluší, Peťo. Je, děkuju. Sakra, Edo. Už jiné byl dnes snad ještě nějaký úkol. Já nevím, já nic nedělal. Ježíš, Peťo, nebyl dnes ještě nějaký úkol. Jo, byl, kaca. Ježíš, to je dlouhý, to dělat nebudu, to si radši nechci zapomínání. Co ničíte ty lavice? Takhle po nich čmárat a ničit lak? To si se mě asi děláte srandu, ne? Vám to přijde vtipný? Tak vám to přijde vtipný, jo? No ale není. A běžte jen smazat tu tabuli. Měla to s náladu dneska. Stejně chtěla více bude platit tak, jako tak. Snad může bylo pak projekt konečná. O, ty vole. Tak vy jste to nerozuměli, jo? Tak já vám dám všem dvojky schování. Co mohleš po té tabuli, jak přijde s ní šátem služba? Ale já jsem služba. No tak nevím, co ten šmára tam mazejí. A vy si přestanete házet s tím míčkem, ještě něco rozbijete. Stěhujete se do OSVD, jdou sem na video. Proč zase my? Protože jsem to řekla, přestaňte mi kdo ví poznám. Teď se s nima dá lépe komunikovat a na něčem dohodnout, ale musí se dát člověk majetla, když končí do třídy, aby to neskytal mokrou houbou nebo míčkem do hlavy. To máš pravdu, zrovna nedávno jsem šla po chodbě a potvrdla se mi noha a tam takovej malej děrkovaný míček. Najednou se přiřídí Michal s Martinem a hněj se a omlouvají se, že si prý zkoušel nějaký freestyle. No, vůbec nechápu, čím se ty mladý dneska baví. Thank you.
Pěkně štěpka. Na řádu Elvencovka na nějaký nástupy, které bylo úplně nedvorálo. Ježíš a jo, ty tam je naše devítkyně z akademie. Ježíš no jo, tak si nechom mě tašky a jdeme, jo? Kytara ho velmi baví, jednou bych chtěl hrát před David.
Filip odchází studovat na gymnázium doktora Randy v Jablonci nad Nisou. Aja Jurisová. Aja vypadá tiše, ale zdání klame. My už si nějaké ty zkušenosti máme. Skoro nikdy nemá náladu od psa a s párou na hipopu ho psa. Aja byla přijata na soukromou obchodní akademii v Jablonci. Jakub Pospíšil. Bráně chytá jako Hašek, Kuba je náš třídní Šašek. V hlavě mývá občas pusto, mohl by někdy držet ústo. Na basovku plně cvičí, učitelům nervy ničí. Kuba odchází studovat na obchodní akademii a hotelovou školu v Turnově, obor hotelovský a turizmu. Kateřina Kubáčková. Káťa sedí v lavici, řve na kluky stojící. Její penál vzduchem letí do koše plného smetí. Nemá cenu tady řvát, každý, kdo má pizzu rád. Jako Káťa optimistka, ta si penál zpátky získá. Káťa byla přijata na vyšší odbornou školu mezinárodního obchodu v Jablonci. Na hlavě má hřímu lví, taky toho hodně ví. Co si myslí, to hned řekne, i když se s tím občas sekne. Honza odchází studovat na gymnázium doktora Rande v Jablonci nad Nisou. Bára Cermanová. Hýbo, tam je Bára a je tak nedojde jí pár. Je spolehlivá a nemálo, jak by se možná na první pohled zdálo. Bára byla přijata na hotelovou školu a obchodní akademii Turba. Obor hotelovský a turizmus. Jára Doležel. Sportem se živit nemůže, ale vždy nám ševrát pomůže. Na klavír vám bude hrát, prezidentem chce se stát. Jára odchází studovat na gymnázium doktora Rande v Jablonci nad Nisou. Jinek Posol. Dana Zákuska. Lajonka je malá. Čím vážnější téma, tím srandu z toho má být. Holcmana baví ho hrát, přesto v železničářu chtěl to se dát. Hinek byl přijat za střední průmyslovou školu strojní a dopravní v Děčíně obor elektronika. Leona Zápolská. Leona je malá, nemusí se stydět. Leona je malá, nemusí se stydět. Přestože je prcek, je jí všude vidět. Jestli lžu, ať klidně mu hynu. Nejradši má na světě verču a italskou zmezmenu. Leona byla přijata na střední školu gastronomie a služeb v Hradci. Oba je kuchař. Linda Lešáková. Linda, to je holka milá. Vždycky premiéra mu koupila. Před rokem, včera i dnes, nejvíc jí baví její pes. Je to přítel veliký, odhání lezlé maníky. Linda byla přijata na gymnázium doktora Randy v Jablonci. Pepa Krací. V žaludku má vždy dost místa, je to třídní salámista. Víčkem to vždy zasáhne, svého cíle dosáhne. Diktátek však chybuje, zlepšení si slibuje. Pepa odchází studovat na gymnázium doktora Randy v Jablonci nad Nisou. Lucie Bušková. Lucie Bušková. A teď cíl kolektivu tíhne k cigaretám k pivu. Je to Lucka Bušková, rarita školy taková. Ale protože jsme kamarádi, tak i síly máme rádi. Lucka byla přijata na střední odborné učiliště, vynesela služeb v Jablonci. Obor kuchař.
člověka. Barát maluje a když na to přijde, do přírody se moc rád vyjde. Z hudby poslouchá všechny styly, co o 90 let ve světě byly. Kuba byl přijat na střední uměleckoprůmyslovou školu a vyšší odbornou školu v Japonsku na Dusou obor počítačová grafika. Lucie Ficová. Lucie Ficová si s míčem rozumí, nikdo jak ona vybí jenom neumí. Kdo se trochu nekreje, toho i hned vybije. Nezraní žádného kamaráda, na kolečkáčích jezdí rád. Lucka má přijata na střední školu gastronomie a služby budovací. Joši Štívara. Joška to je sluha boží, ironie se v něm množí. Babička ho nezradí, v češtinou poradí. Dějepis se to je třída, ani jinde žádná bída. Jožin odchází studovat na gymnázium do pedagogické. Lucie Salamová. Hybov Lucá skvěle tančí, když nemůže tančit, jančí. Kdo zná malou tuhletu, tak jí koupí nugetu. A když není zrovna k mání, řádí jí při nakupování. Lucka byla přijata na soukromou školu a předně právě na tanci. Kuba je všude vítaný host, humoru má vždycky dost. Fotbalista je též Kuba, co nemá rád, štětec a barvy tuba. Kuba byl přijat na gymnáziu. Kája Čapková. Vše umíš zamlada, chemii však nerada. Problémy moc nebývá, proto se vždy usmívá. Kája odchází studovat na gymnázium doktora Randy v Jablonci nad Nisou. Lukáš Kolinský. Lukáš má rád matiku, tu má prostě v malíku. Taky plavání a kolo není, tak úplně zahozený. Když je vida, nejsou vize, zachrání ho televize. Lukáš byl přijat na střední technickou ochotnou přerážku. Kája Vekšová. Emoce moc nesplývá, chemií se zabývá. Se všemi se zbližuje a velmi ráda ežuje. Kája odchází studovat na gymnázium doktora Randy v Jablonci nad Nisou. Kuba Horáček. Kuba na basketu perlí, koždá i poslepu nebo zderlí. Ovšem basket není jediný sport, co uznává, jinakže je drzký, sám se přiznává. Kuba byl přijat na vyšší odbornou školu mezinárodního obchodu a obchodní odbornou školu. Klára Kalouskova. Žehličku na vlasy, na výlet vezme si. Hybou být teď velmi baví, někdy však brzdí zdraví. Klára odchází studovat na obchodní akademii v Jablonci nad Nisou obor za zahraniční obchod. Klára se nemohla na naši akademii dostavit z důvodu nemoci. Mára Čehoř. Mára, chytrý fotbalista, poradí všem do zajista. A protože ho vidět není, učitelé jenom pění. Jak on skvěle napovídá, toho nikdo neuhlídá. Marek byl přijat na vyšší odbornou školu. Lenka Duchová. Poradí vám na žádost, předjížděnosti žádost. Vědomosti nabírá, přátelé si vybírá. Moc často se směje, taky ráda v něj. Lenka odchází studovat na gymnázium doktora Randy v Jablonci nad Nisou. Jirka Pešter. Jirka ten se nezdá, v basketu je to hvězda. Vždycky nějakou vtipnou hlášku pronese a v zápětí poznámku domů pronese. Jirka byl přijat na střední školu technickou Lejas v Jablonci nad Nisou. Obrovně.
Leona Stejskalová. Svojí šanci popadla, do naší třídy zapadla. Všechno zvládáme s velkou pílí, poradí si s těžkou chvílí. Leona odchází studovat na obchodní akademie v Jablonci nad Nisou obor zahraničního obchodu. Martin Post. Máca, to je dobrý týpek. Kdo ho ještě neznáte, tak nesnažte se ho moc naštvat, dost dobře umí karate. Říkala nám jeho teta, že je dvojnásobný mistr světa. Martin byl čer na střední odborné učiliště. Máca! Káťa Kustová. Káťa na modeling chodívá a často se na diskotéky podívá. Na diskotéce vydržela by týden i díl, má totiž ráda moderní styl. Káťa byla přijata na střední školu řemesel a služeb Jablonci a byla osobně výborná činnost. Martina Vaz. Georgia chutí, kudy chodí, říká přitom vole vole. Když se sedí u kompiče, prohání se na svém kole. Ale fotky umí na jedničku, je to přirozenou foťákníčku. Martin byl přijat na střední průmyslovou školu s trojnicou Jablonce. Ludka Raničková. Lucie! Je částí třídní rodiny, žvíká celé hodiny. Kytarou se zabírá, kluky často probírá. Lucka odchází studovat na obchodní akademii v Jablonci nad Nisou obor cestovní ruch. Kristián spokojuje se hezky, ale ještě neumí dobře česky. Z Albánie přijel k nám a rád si prý holduje špagetán. Kristián byl přijat na soukromou hotelovou školu Hergestal v Liberci obor hotelovské školy. Michal je taková. Míša holka taková, co vůbec není lakoma. S každým se ovšem podělí, jak v neděli, tak v pondělí. Ráda hodně sportuje a tu nelízá, tak si kupuje. Míša byla přijata na střední školu gastronomie a služeb v Liberci. Marek Bajtus. Laťku snadno přeletí, nosit přitom rozdrtí. Na kytaru skvěle válí, holky na to snadno balí. Dobré známky dostává a svůj názor zastává. Marek odchází studovat na gymnázium doktora Rande Vědlom s Nadisou. Marek se nemohl zúčastnit akademie z důvodu nemoci. Lucka Svárovská. Lucka to je holka milá, nedá se říct, že by si jí udavila. Společnost jí ráda má a sportovně je nadaná. Lucka byla přijata na střední zdravotní školu a vyšší zdravotní školu v Liberci obor ošetřovatel. Matěj Romíček. Pokud není na fotbale, ležuje a hokej hraje. Na golfu zasiánky sází, i do koše občas hází. Je to vanouk, sportovec, škola je až nakonec. Matěj byl přijat na střední průmyslovou školu v stavebním Liberci. Obozor. Lída Sinková. O hodinách tichý typ, o přestávce samý typ. Žádné srandě nechybí, nic špatného neslíbí. Jída odchází studovat na obchodní akademie v Jablonci nad Nisou na zahraniční obchod. Matěj Reinhold. Vejný, raději, než nějakou holku, zbožňuje svou jednokolku. Taky kolo není k zahození, bez kola to Vejný není. A jeho láska veliká je rocková muzika. Matěj byl přijat na střední odborné učiliště stavební a dopravní světa z Liberce. Maruška Pavlistová. Mája se pořádně moc směje, ať se kdykoliv cokoliv děje. Ráda chodí ven a jít na židově je její sen.
Maruška byla přijata na střední obchodní školu a střední obchodní učiliště v Jablonci, obor obchodní podnikatelská činnost. Adrenalin čeho dubu, kde vlčelnové velmi k dubu, našla paní auta a pohledný babi, co to, co si moc přeje a co ho nejvíc baví. Míša byl přijat na střední odborné učiliště Smetanova. Obchodní podnikatelská Míša Kobylová. Dodržuje slušné mravy, tabulky má místo hlavy. V češtině vždy kraluje a velmi ráda maluje. Míša odchází studovat na obchodní akademii v Jablonci nad Nisou, obor zahraniční obchod. Martin Poukráve. Martin je prý sportovní typ na pusu, ale měl by si namotat zeď. Nesnáší píleš a většinou pomůže to, když od něj něco chceš. Martin byl přijat na vyšší odbornou školu Mezinárodního obchodu a obchodní akademie v Jablonci obor základní zaměření. Michála Rusnáková. Míšu škola nebaví, celou třídu pobaví. Přátelé si najde lehce, ale myslet se jí nechce. Míša odchází studovat na gymnázium Palmanu v Jablonci nad Nisou. Všechny sporty, baví holky, má rád dorty. Každé auto rozebere, i vy, když mu svoje dáte. Upraví ho od základu, už ho nikdy nepoznáte. Ondra byl přijat na střední školu hospodářskou lesnickou na jako obor mechanik pro vás. Markéta Solanovská. Markéta je prý velmi tichá, baví jí kluci a nikdy není lichá. Pořád se jen usmívá a je chytrá, okno při testech nebývá. Markéta byla přijata na gymnázium doktora Randy v Jablonci. Ondra Sotr. Auta, metal, tam i liže. Kdo ho zná, tam dobře ví, že řeče tu o to při člověk, je to hekr kompičový. Dokud je zem kulatá, bude mastit soldáta. Ondra je přijat na střední průmyslovou školu stavební v Liberci, pozemní stavitelství. Mirka Kotlánová. Mirka hltá stránky knih, spoustu věcí ví právě z nich. Na piano hraje dobře, bez sporu. A ještě zpívá ve sporu. Mirka byla přijatá na gymnázium u Balvanu v Jablonci. Míša Vol. Škola to je honíčka, ve sportu je jednička. Na trénincích pobíhá a úkoly nestíhá. Michal odchází studovat na střední průmyslovou školu stavební v Liberci obor pozemní stavitelství. Olča Senčaková. Olča zvířata má velmi ráda, na modelingu ukazuje záda. Všechen svůj čas sovi věnuje, sovi to Jimmy se jmenuje. Olča byla přijata na střední školu, je školu právní a vyšší odbor po právní doktorky Milady Horákové, obor právě sociální zaměření. Všichni běží doprava, Matez musí doleva. Chodbě se rád zdržuje, holky tam zoštěchuje. Matěj odchází studovat na obchodní akademii a hotelovou školu v Krnově obor hotelnictví a turismu. Petra Šedivá. Neustávající sníh Petry slyšel by i hluchý na 3 metry. Co říct o ní ještě? Je to kamarádka do deště. Petra byla přijata na střední školu řemesla a studie v Jablonci, obor obchodní podnikatelská činnost. Yeah!
génium, má velmi nepříjemný vkus. Hraje krásně na piano, trénuje to každé ráno. A i když je to rarita, je v piano kvalita. Štěpán byl přijat na střední průmyslovou školu tvorby a za jeho nábytku. Petra Kratíková. Liže, ty jsou její hobby, na bránku se občas hobí. Žádný problém s dozorem, stojí za svým názorem. Tahle naše líná Petra chová se jak správná sestra. Petra odchází z Turata gymnázium do Tora Rady ve Moskvě. A závody rally nechce se mu vždycky opustit. Hudbu si pustí v čase volné, matika, fyzika nedělá mu problém. Michal byl přijat na střední průmyslovou školu strojní a elektrotechnickou Masarykovu v Liberci obor Favodrou. Silvia Lidová. Silvia Pí. Silva píše příběhy. Silva píše příběhy. Silva píše příběhy, vkládá v nich do sněhy. Píšte. To mám kamarád. Vyraději povídá, když ji nikdo nehlídá. Pomůže to jedině, na při každé hodině. Silva byla přijatelná. Střední školu gastronomie a služby pro letky. Ovoj to ječí. Milan Polaj. Osmá ráno u dveří, Milan vchází do dveří. Fotbalistou chtěl by se stát, jako Joška Véder touží hrát. Se všemi si pohrává a moc nerad prohrává. Milan odchází studovat na obchodní akademii v Jablonci nad Nisou obor zahraniční obchod. Šárka Nováková. Šárka více než kdo jiný, miluje letní prázdniny. Zima u ní neuspěje, jen v létě se Šárka směje. Ráda tančí, ráda paří, v létě se jí dobře daří. Šárka byla přijata na střední odbornou školu zdravotní a vyšší odbornou školu zdravotní v Liberci, obor ošetřovatel. Tomáš Gendler. Tenhle zbrklý chrstník možná bude básní. Věřte tomu liničky, skládá pěkné básničky. Je vtipák věčný, balí na ně slečny. Tomáš odchází studovat na střední průmyslovou školu strojnickou v Jablonci obor strojírenství. Petr Panický. Paně, školu nemusí, holky se mu nemusí. Má je rád, tu takže dosti, přichod bava láme kostu. Nejlíp se mu daří, když stá mušima paří. Paně byl přijat na střední školu technickou mechatronik. Šárka Burzová. Šárka je stále s úsměvem na tváři, pořád se usmívá, když se nedaří. Čímkoliv Šárka vždycky pomůže, i když se jí nechce nebo zrovna nemůže. Šárka byla přijata na střední školu řemesla a studie ve Vloci, nebo odpůjně hodí na to stáří noc. Nikol Nicová. Každý má rád její hlas, hudba plní její čas. Umí se jí odvázat, dobré vztahy navázat. Moc jí baví hovory, horory, taky dlouhé hovory. Nikola odchází studovat na obchodní akademii v Jablonci nad Nisou obor zahraniční obchod. Víte Hama. Bělouš, to je hasič
odvážný, v jízdě na Simpsonu velmi rozvážný. Jeho stroj je spolehlivý jak pohádkové koště a vždy ho jistě hodí do pajzlíku na staré poště. Pilouš byl přijat na školu hospodářská lesnická mechatronik opěvář Hrachu. Veronika Puchová. Verča má diskotéky ráda moc a tráví na nich skoro každou noc. Sebevědomí mi volá rozdávat, tak je dobrou náladu celém jablouci dodávat. Veronika Puchová byla přijata na střední, na odbornou školu gastronomie a služeb a střední odborné učiliště v Liberci, obor Příšek Samuta. Tomáš Křížek. Pro kolo má vždy dost místa, jinak je to pesimista. Počítače ty má rád, Markův dobrý kamarád. Neposlouchá Rammstein, je to třídní Einstein. Tomáš odchází studovat na střední průmyslovou školu elektrotechnickou v Liberci, obor elektronické počítačové systémy. Tereza Lavrinová. Tereza je milá, matika se jí líbí. Když ji někdy máme, pro jistotu chybí. Během roku ve škole my často Terku nevidíme, ale ona je furt v pohodě a všichni ji závidíme. Tereza byla přijata na střední hotelovou školu v Liberci, hotelnictví turismus. Vojta byl přijat na vojenskou přední školu a vyšší odbornou školu ministerstva obrany v Moravské Třebové, obor technické liceum. Vojta! Tereza Heringová. Malá Terka ráda cestuje, každý rok si zájezd do toho si kupuje. Je to choreograf naší třídy, vykouzdila pohyb v téhle lídy. Když ty naše třídní dřeva roztančila, asi by si metál zasloužil. Terka byla přijata na střední školu gastronomie a služeb v Liberci, obor cukrář. Danojda. Daneko je firma známá, to jen tak mezi náma. Florbal má prý velmi rád a na počítači pořád chtěl by hrát. Dan byl přijat na integrovanou střední školu v Liberci, obor mechanik elektronik. Veronika Slámová. Nestropí moc velký hluk, slintá po ní každý kluk. Kebek píše nerada, je to pro ní záhada. Veronika odchází studovat na gymnázium doktora Radeže moc radi jsou. Veronika Pohrová. Merča modelkou se brzy stane a až bohatá jednoho dne ráno stane, pak zachrání všechny zvířata, tahle holka nohatá. Merča byla přijata na střední odbornou školu zdravotní a vyšší odbornou školu zdravotní v Liberci, obor ošetřovatelka. A teď pažou. Rádi.
A my chceme poděkovat naší třídní paní učitelce Šípošové, která s námi rozhodně neměla lehké. Zažila si s námi spoustu problémů a musela je řešit. A děkujeme. A ještě bychom chtěli poděkovat naší bývalé třídní paní učitelce Popelkové, která s námi vlastně měla trpělivost 3 roky a vlastně nás připravila na ten druhý stupeň. Chtěli bychom jí tímto poděkovat. Děkuji. Vážená paní ředitelko, vážení učitelé, rodiče, spolužáci a přátelé školy. Dnes jsme se tu sešli, abychom rozkošně zaspomínali na 9 krásných užitých let na naší škole. Vše začalo 1. září 1998. S pomocí našich rodičů jsme poprvé překročili práh naší školy. Paní učitelky v prvních třídách nám pomohly udělat první důležitý krok tím, že nás naučili psát, číst a počítat a vytvořili nás s bezstarostním předškolním radováním. Na tyto okamžiky určitě nezapomeneme. 9 let uplynulo jako voda a než jsme se nadáli, končíme 9. ročník. Učitelé na nás byli přísní, ale my si na oplátku odnášeli spoustu zkušeností a vědomostí do dalšího života. Zasloužili se o to ne naši třídní učitelé, ale i ti ostatní, bez kterých bychom se jen těžko dostali na naše vysněné střední školy. Děkujeme a doufáme, že tak jako my na naší školu, tak i vy na nás budete v dobrém vzpomínat. Děkujeme.